pokračujeme v poslední části. Vidíte, že turistů je tady opravdu hodně. To znamená, je to opravdu turistická, hodně turistická oblast. Tak se tady můžete celkem levně najíst. Jde vás to třeba na 50 korun. A tady slyším dokonce angličtinu za mnou. A něco takového podobného vyrábí moje studentka Elizabeth, která kreslí na kameny. Tak, tady vám ještě ukážu zeleninu. Si kupuju banány pravidelně. A poslední návštěva bude speciálně pro Jiťu, protože to bude naše drahá Porfíria, která se nikdy nenaučila nic, ale angličtina jí bavila. Hello. Hello. How are you? Perfecto. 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 Muy bien, hago. Muy bien, hago una publicidad para que la mande a República Checa. ¿Ah, sí? Sobre Huasca. Ah, sí. Muy bien. Ahora usted